Jak vypadá nejdražší Airbnb v okolí? Přesně tato otázka nás zajímala. Našli jsme velkou vilu, která musela stát neuvěřitelně moc peněz. A protože i nás zaskočilo, co tohle ubytování všechno obsahuje, tak si ho dneska ukážeme. Tohle je nejdražší Airbnb v České republice. Ještě předtím, než ale začneme, zanech nám tady odběr, protože více jako 43% lidí, co nás sledují, nemají u nás přihlášený odběr. Takže běž dolů, zmáčkni tam to červený tlačítko a zvoneček. Budeš dostávat upozornění na nové videa a že se je na co těšit. A pokud si tam dal odběr, tak my teď můžeme jít na video. Jdeme na to. Jak už jste slyšeli ve voiceoveru, za náma je vila za 20 milionů, ale taky nejdražší Airbnbčko v našem okolí momentálně. Kolik to stálo, Albí, na nos? 5, 10? 5 tisíc, máme to na dvě noci, je to velký barák, je to vila a dneska si ukážeme, co takové Airbnbčko prostě představuje. Obsahuje. Takže Albí, pojď. No, pojďme. Pojď za mnou. Tak já jdu. Hele, vole. To jenka si můžeš sednout, ty to jako neukážeš, okay, nebo hele, co je? Hele, dobrý. Takovýhle jakoby předsedánek, předtím bych, ale než vstoupíte do baráku, tak dáte cigu, chápete, znáte to, tipnete dovnitř. Pak vstoupíte dovnitř, máte tady takovouhle železnou věcičku. Máte 3 sekundy na to, abyste uhádli, co to je. Nevíte, co? Já vám to teď ukážu. Jako se vám nejsi bohatlík, se nebudete zajímat, ale sakra. A sundáte si botu takhle. A tu druhou hnedka takhle. A máte sundaný boty, krása. Je to vizouvák. Nice. Tady to je prostě předsíň. Co k tomu říct, prostě tady jsou nějaký jako asi lešáky. Tady jsou krásné obrazy. Dva krásný lidi na tom. Krásný, moc pěkný. Tady je zaparkovaný krásný auto, který samozřejmě není než je, bohužel. Ale je to garáž. Pojďme vstoupit. Co to bylo? Nevím. My jsme zavření tady v tomhle baráku, sami. A teď jsi něco zapalo na vrchu. Jak jsi to zaplo? Ty jsi písničku? Já určitě. Jak bych to si udělal, já se dám telefon. Na tam někdo zapl kontrafakty teďka, ne? Off kamera. Ale je to z telefonu. Je to z mýho telefonu, ale bylo to divný. Kámo, tak tohle je hodně creepy, no nevadí. Pojďme zpátky dolů. Vítám vás zpátky, už nejsme posraní. Jestli to zapne teďka, tak jsme fakt piči. Každopádně, v garáži, tady je dřevo do krbu, tady je krásný Porsche, asi je to Cayenne, předpokládám, já se to nevyznám. Toaleťáky, protože to prodáme jako Airbnb. Co jíst tomu říct, tady to není tak zábavný, jak je na vrchu. Pojďme spodně na vrch. Abyste věděli, proč vlastně jsme si pronajali tohle Airbnb a jak to, že jsme si ho mohli vůbec pronajmout, protože je lockdown vlastně. Za prvé, je to pracovní cesta, měli jsme semka natáčíme tady 4 videa. Pardon. Hlavně při této situaci jsme si řekli, že super věc, super odreagování, tak si vezmeme velký house, rovnou vám to tady ukážeme. Tohle je hlavní místnost. Máme tady televizi s PlayStationem, kde jsme hráli UFC, máme tady poličky, kde mám mají svý boty už, takže jsme tady skoro zabydlení. Jo, máme i na nohách, momentálně nevyzvu, jsem se zagrál. To ne, teď se počistit. Je tady gauč, krásný, kde se můžete rozvalit, tady si zahrajete na televizi. Tady máte krásně, nádherně prostornou kuchyň. Můžete tady dělat, co chcete, znáte to. Okay. Hele, kámo, jsme tady jenom my dva, takže bych to brzdil tady tyhle ty výkyvy. Že by si tady točili nějaký klip od Sergeje Barakudy nebo od někoho, že jo? Hele, točil tady klip Sergej Barakuda s Pastorem, jmenuje se to Berem flašky, něco takovýho. V ledničce tady jsou nějaký věci, co tady máme my, protože už tady jsme druhý den teďka momentálně. Tady máme houpací křesílko krásně, ale teď se půjdeme kouknout na terasu. Tady se ráno probudíte, že jo, vezmete si ten župán, kafe, král, kouknete se, ptáci cvrlika a jedete zpátky. Tady z té dolní části je aj pokoj, který je otevřený. Teďka v lockdownu nemůžete být moc lidí pospolu a máte vlastně karanténu, tak je tady hrozně moc pokojů zavřených, aby nebyly problémy s tím a že to je pracovní cesta, tak tady víc pokojů ani nepotřebujeme. Jsou tady dva otevřený pokoje pro nás dva. Tohle není pokoj. Nebo možná je, ale zavřený. My nevíme, co to je, je to prostě zamčený. Je to prostě zamčený. Kámo, co když celou dobu tady se nemá někdo je? Tady spí Albí, teda. Tady je první pokoj. To tady smrdí po jeho. Jako už to celkem chytlo aroma. Ale představte si, ten bordel ignorujte, jo? To jsou moje hadry. Každopádně představte si, jo. Takhle si jako v pohodě ležíte, máte tady svou přítelkyni a teď tak jako se valíte. Kouknete do šuplíku.
A co tady nevidím, jsou tady durexky, to jsem našel dneska ráno, když jsem vzal klíče. Fakt? Tohle bude ten Schmeichel kabinet totiž. Jo no, teda, a jsem rád, že spím, ty vole. Všude jsou takhle dveře, kam se můžete potom dostat, jak kdyby na zahradu, okolo baráku. Mm-hmm. Je to aj z toho býváku tam. Hele, hlavní část tohoto baráku, vlastně jako je to nádherný barák, ale má to velké, velké plusy a je to tohle. Tohle je největší plus. Tohle je jako největší plus, pojďte se mnou. Kam jdeš? Největší plus tohoto baráku je, že třídí odpad. No! Tohle je jinak brádolna. A teďka udělám trošku dramatickou hudbu Eriku. Co se nachází v tomhle pokoji? Pojďte za mnou, pojďte se podívat, co se tam nachází. Má pisoár! Až ty mi došlo, že vole pisoár, je od slova pis. Každopádně, co se zde nachází, tak je tato důležitá věc. Soukromý velmi. Nebýt telefon v kapse, tak tam spadnu v oblečení, jak je to dokonalý. Nebýt v oblečení, tak spadnu do té výcivky, jak je to dokonalý. A nebýt tlustej, tak si lezuj do sauny. Pojďte se podívat. Takže tohle je ta chill room, kvůli které jsme se pronajali tohle Airbnb, aby jsme se mohli zároveň vychillovat, zároveň pracovat, změnit prostředí, protože je nás pět kluků, co bydlíme společně v baráku a už se lezem na nervy. Je tam prostě podorková nemoc, takže jsme si řekli, hele, ty vole, bude to dobrý, když vole si pronajmeme wellnessko a dáme si pohodu, ne? Takže tak, pojďme ještě projít celý ten barák. Takhle dámy a pánové, že jo, milionáři. Mají vlastní bazén, výřivku a ještě k tomu saunu. Ta sauna tam musí být. OK, hele, každopádně máme tady ještě další jedno patro a to vám ukáže Kajo. To. Nad obyvákem jste si mohli všimnout, že je balkón. To znamená, že tam je další patro. Ano, správně lidi, jste dobrý. Prvně půjdem doprava. Tady se nachází takový královský spot. Koukáš na ty mršky dole, co tady pařejou, chápeš? A mezi tím se tady plausíš pod bálek. Tady je taková chill room, nebo room, takový chill balkónek. Tenhle barák je podle mě úplně stavený na party, kámo, úplně jako šílený. Úplně dokonalé. V tomhle patře se nachází aj další pokoj. Zavřený. Tady. Odemčený. Je koupelna. Sprcha. A tady je přístup na další terasu na zahradu, kam se potom hnedka kouknem. Upsí. Zase krásný obraz, tady je moc pěkný obraz, cením. Tady jsem spal, je to dětský pokojíček, protože jsem furt v srdci dítě. Jak víte, máme rád půlměsíčky, tak jsem spal tady. Musím vám říct jednu story, já nevím, kam jste dali ten obraz, ale tady, přímo nad tou postelí tam, byl namalovaný obraz, kámo, ale takovej obraz. My jsme došli do a úplně jsme z toho byli zjištěni, kámo, kruh, kam jste to dali? No doneste mi to přece si chtěl, když jsem spal, že jo. Já prostě spím a na noční stolek mi položili ten obraz. Ale on není creepy, vole, to je prostě jenom špatně namalovaný, vole. To je nějaký tady asi syn, předpokládáme, majitele, ukážeme vám, jak vypadá ten špatně namalovaný obraz. Takhle v klidu si to flausí, spinkáš si a pak se podíváš tak doprava. A tady takový týpek. Počkej, dívej. Schválně, jo? Otočím to, zhasnu. Vy mi řeknete, jestli je to strašidelný, jo? Když dojdete na Airbnbčko, že jo, ti, co tady nebyli, tak počkejte, dáme si to. Tak tohle mi řekně, kámo, jestli tohle není creepy, ty vole, tak... Mluvíš o mě, nebo obojí. Šílenost, no tak tohle jsme se lekli. Každopádně, tohle byl vnitřek, ale ještě to má venek. Jak už jsem říkal, všechny tady dveře jsou průchozí ven. Hele, musíme tady být trošku potichu. Otravní sousedy. Prostě spoustu věcí jim dokáže rychle zvednout mandle. OK, tady máme průchod na to, na zahradu. Když prostě zapomenete klíče, tak můžete to rychle. Procházíte. Tady jsou dveře od toho pokoje. A tady taková chill room, no, tyhle tohle tě musí být brutál. Vidíš to? To je úplně totálně, vole, dýzlovka. Jo? Eriku, schválně tady hoď, vole, ten záběr z toho rychle zvesil. Já ani nevím, jak si to představuješ. Jak tam jou, ne? Ta celá rodina grillují. Jo, jenom nemají ty židle takový. Každopádně v týhle vile budeme hrát s celou betou schovku, takže se můžete na tohle těšit za pár dní. Tady je to terasa z té koupelny, tady je houpací síť, kde můžete prostě chillovat, co je jakože střela. Kdybyste šli tady takhle nahoru, tak k tomu patří celý sad takhle. Úplně. Jo, takhle úplně celý dozadu sad. Takže tohle je naše Airbnbčko. Jako mi tohle pronajatí prostě v létě, tak jsem velice spokojený. Já si myslím, že se můžeme vrátit tou koupelnou.
Tak se vrátíme. Venek není tak zajímavý, jak ten vnitřek. Vnitřek je prostě dominanta celého tohoto domu a hlavně bazén a výřivka. To je ten hlavní důvod, proč jsme sem kašli. Každopádně budeme rádi, když nám do komentářů napíšete nějaký poznatek k tomuhle, jestli byste chtěli nějaký, aby jsme procházeli Airbnbčka, nějaký hotely z bookingu a tak dál. Jelikož skrz covid se snížily ceny a můžete vlastně cestovat jenom skrz pracovní potřeby a my vlastně pracujeme tím, že točíme videa pro vás, tak by to určitě šlo. Takže když tady necháte like a dostaneme 20 000 likeů na tomhle videu, tak natočíme další video z nějakého Airbnbčka, nějaký vily, nějakého hotelu nebo něčeho prostě takového. My se s vámi loučíme a my jdeme do výřivky, užívejte lockdown. Mějte se, čus čus.